Tak mi došlo, že já jsem měla vlastně asi 80% toxických vztahů. Dopamin do těla, jako chytrá, takový slova, jako dopamin. Že já jsem tady viděla ty faldy, já jsem v životě tolik neměla a já, ježiš, to je super. Prostě jo, že jsem se úplně cítila jako šťavnatá. Já jsem aký psycholog. Taká můdrá. Sova. Tak ty víš, že já jsem blázen trošku, já jsem extremista. No, takže trošku. Hodně. Prostě jestliže tam nastanou takovýhle hnusný chvíle, nebude to lepší. Nebude, promiň, že to řeknu, vyserte se na to. Ahoj, krásný den, zdravíme vás u 10. dílu našeho podcastu Vlzané průšvihářky. Ano, vítáme vás a musím říct, že mě neskutečně baví vaše reakce. Oni teda někdy přilítnou dolů do komentářů, ale často nám chodí spíš do soukromých zpráv. A já jako zjišťuju, že začínáme fungovat jako taková poradna. No ano, a my jsme ještě zjistili, že jsme se zapomněli trošku rozmluvit, takže dneska nám to opět půjde. Jo. Takže se pohodlně usaďte, začínáme krásným pozitivním tématem a tím jsou toxické vztahy. Přesně tak. No tak když jsme byli u toho rozmlouvání, že jo, takže tím jsou. Mm-hmm. Myslím tedy jsem. Vlastně já mluvím jako filozof, mi teďka došlo. Takže já jsem si filozoficky, než začneme a filologicky taky diskuzi, tak jsem si tady stáhla takovou, nazvěme to třeba definicí, co to vlastně vůbec toxický vztah je. Vidíte, jak se podepisuje moje vysokoškolské studium na mamince, ona si připravila, prosím, definici. Ano, jo. Ano, abych to nemusela říkat totiž vlastními slovy, já si umím poradit. Takže toxický vztah sebou nese velkou dávku negativních emocí, konfliktů a destruktivních vzorců chování, jako je manipulace, ponižování, soupeření a kontrola. Negativní chvíle převažují nad těmi pozitivními a vztah jakoby vám vysával energii. Vedle partnera se totiž nedokážete plně uvolnit. Tak mi došlo, že já jsem měla vlastně asi 80% toxických vztahů. Já jsem zažila jeden toxický vztah, ale bylo to výživný. Já jsem měla tak nějak jako štěstí a tento vztah trval asi rok a půl, roka 3/4. Ale je fakt, že jsem se z toho dostávala teda docela dlouho. Takže pojďme si teda vůbec říct, jak to asi vypadá v takovém toxickém vztahu, nebo když jsi začala zjišťovat, že ten vztah není úplně takovej, jaký by měl být. Ty jo. No to jdeme hezky zvostrat, jo. No. Já bych chtěla jenom říct ještě tady k tomu začátku, proč vlastně mluvíme tady o tomhle tématu. Mně došlo, že vlastně v poslední době tohleto hodně řeším s mýma kamarádkama, nebo právě mi i chodili do zpráv nějaký takový různý jako reakce, že jak to mají slečny třeba doma a podobně. A nemusí to být jenom vlastně tak, že ta žena je ta oběť, vlastně může to být i muž samozřejmě, ale tak tím, že jsme tady mezi holkama, jo, tak se teďka jako zaměřujeme víc na ty holky, že to není, že bychom si to téma vybrali jen tak, no. Já to mám podobně teda, taky se na mě obrací kamarádky a pojďme si říct samozřejmě, že se to děje i mužům, ale pořád ta drtivá většina si myslím, že těmi, když to nazvu obětmi v tom vztahu, tak jsou asi ženy. Asi jo, no. Většina jo. Statistiky nemáme, ale tak jako podle ale selského rozumu. Ale já něco vygooglím. Pogooglíme, uvidíme. Příštího dílu. No, když jsem to začala zjišťovat, já si myslím, že já jsem to zjistila asi až ke konci mýho dlouhodobého vztahu, který trval fakt jako asi 5,5 roku, ale jako po prvním půlroce přišla úplně první jako hádka šílená. To jsem myslela, že to jako nevydržíme, že půjdeme od sebe. Nějak se to uklidnilo, bylo to hrozně jako hezký. A pak jsem vlastně zjišťovala, že to jako takhle, že to hezký prostě nebude, no. Ten člověk vždycky umí se jako omluvit, že jo, slíbit na chvilku něco a potom vlastně ve finále se to vrátí do těch starých kolejí a nezmění se. Což teda, takhle toxický vztah, on podle mě může mít i hodně jako podob. Určitě. Jo, protože já si myslím, že třeba to, co jsem měla já, a když si vezmu příklad tady z tohohle vztahu, tak tam byl problém, že ten člověk
z mýho jako subjektivního úhlu pohledu a není to, že bych toho člověka chtěla urazit nebo něco, ale hledala jsem si hodně jako materiály, protože jsem se chtěla posunout a samozřejmě jsem hledala hodně i chyby u sebe, protože v tom vztahu jsou vždycky dva, co si budeme říkat, ale z toho, co jsem tak jako by vykoumala, že ten člověk byl narcis. Jo, že on vlastně ti dá vždycky, on tě na začátku zahltí láskou, což se mi stalo potom i jakoby v tom dalším případě, že on tě zahltí na začátku láskou, vezme tě do nějaký určitý výšky, kde prostě tě krásně, že jo, vyvalí se ti dopamin do těla, jako teď vidíme všude ty sluníčka, kytičky. Takový slova, jako dopamin prostě, no jo, no. Takže my jsme měli psychologii, jakoby taky trošku, jo. A na vysoký, takže to je jako vysoká psychologie. A jo, ale on tě vezme prostě do těch určitých výšek, je ti krásně a potom z ničeho nic, on ucukne a ty spadneš na držku a ono ti to strašně rozbije, jako to je, a teď vlastně nevíš, co sama se sebou, jo. A nechápeš proč. Nechápeš proč, přesně, ale protože jsem se jakoby vzdělávala, tak jsem zjistila, že se ti vyvalí zase, vyvalí, nebo chápeme, vyleje prostě stresový hormon kortizol do těla a ty si říkáš, já ale chci jako zpátky a jediný, kdo mi to může dát, je přeci on. Já nikde jinde to štěstí nenajdu. A je to hrozná jako závislost. To vím, že jsem měla já, že já jsem fakt měla pocit, že bez toho člověka nemůžu být, že jsem na něm byla úplně šíleně závislá a že mi skončil celý svět, ale ono to tak není. A já to teďka vidím právě třeba i u těch kamarádek, že ti chlapi, ale říkám, může to být samozřejmě i v opačném případě, si jenom s tou holkou hrajou, a hrajou jakoby ve svý bezpečné zóně. Za mě tyhle ty lidi úplně neví, co je láska. Jo, protože oni se vždycky tak jako namlsají a pak jdou někam jinam a tohleto a není to prostě zdravý, neuvolníš se. Přesně to, co si četla v té definici, tak v tom vztahu za mě by si měla být uvolněná. A to já jsem rozhodně nebyla. Já jsem furt jako čekala, kdy něco přijde a nepřijde. No, když ono je to hlavně taky takový, že člověk jede v nějaký té svojí náladě, ať už jsou to ty endorfíny, nebo ty dopamíny, nebo kortizoly, zrovna seš jakoby v nějakém stádiu. A vlastně to, že něco není v pořádku, tak většinou vidí to okolí. Jo, to si toho všímá, jenže se ti bojí kolikrát, nebo tomu dotyčnému se bojí kolikrát cokoliv říct, protože známe to přesně, ty seš třeba zrovna v té happy náladě a nechceš to slyšet, vidíš, myslím teď konkrétně tebe, i když mluvím na tebe, ať říkám, milionkrát jsem to řešila i s kamarádkama, tak oni v tu chvíli nechtějí slyšet to negativní. Jo, ty si říkáš, OK, teď je zrovna takovej ten čas, kdy není na dně, abych ještě nepřesadila, tak se člověk snaží jakoby promluvit rozumně, ale člověk to nechce vidět a pak se to vlastně ještě obrátí proti tobě. Takže ono je strašně těžký i někomu pomáhat tady z toho. Já jsem opravdu kolikrát měla kamarádky, který mě žádali o radu a já jsem vždycky říkala, hele, kdybych byla já na tvém místě, řešila bych to tak a tak, ale co v konečném důsledku uděláš, to už je čistě na tobě. Já ti nemůžu říct, co máš udělat, já nemůžu za tebe převzít to rozhodnutí. Jsi psycholog. Já jsem aký psycholog. Taká mudrá. Co to jsem úplně? Ojle. Mám brýle na to, abych vypadala inteligentně. Ne, ale tohle to jsou prostě zkušenosti a takový ten selský rozum, jak se říká. A myslím si, že jsme to zažili úplně všichni. No, jako já s tebou úplně souhlasím, že přesně je těžký někomu poradit, protože znám to sama, když jsi ve fázi, kdy máš fakt pocit, že jsi závislá na tom člověku, tak jsi vlastně jako, když si představíš led, nebo já nevím, jak to, led, já nevím, to z těch animáků prostě, jak ti praskne mezi nohama a teď ti to jede do těch dvou stran a ty vlastně nevíš, na kterou tu stranu máš jako skočit. Jestli máš, že jo, teď mám úplně husinu za sebe. Jestli máš jako skočit z toho ven a v uvozovkách se zachránit, anebo zůstat s tím druhým a mít pocit, že jsem zachráněná, přitom vlastně nejsem, jsem furt nešťastná, že jo? No, protože člověk nevidí to rozhodnutí, respektive když se rozhodne pro jednu variantu, tak furt tam má
v hlavě někde vzadu tu otázku, ale jak by to dopadlo, kdybych udělala to druhý rozhodnutí, že se nemůže jakoby rozdvojit, aby viděl obě ty možnosti, ty varianty. A právě tady si myslím, že když má člověk nějakýho hodně blízkého člověka, ať už v rodině nebo kamarádka, kamarád, tak a řekne mu něco, že by člověk měl jako na to trošičku dbát a říkat si, hele, tak vidí to s odstupem a nikdy mi ten člověk nechtěl nic zlýho, tak třeba na tom jako něco bude, ale je to strašně těžký, jak říkám. A hlavně i jakoby ta forma té manipulace toho toxického vztahu, ty jsou strašně rozlišný. Jo, on si často člověk představuje a řekne, taky mi kamarádka řekla, ale on mě jako nebije. Ale to neznamená, že to je zdravý vztah. Ono kolikrát opravdu to psychický bývá horší než to fyzické násilí. Jo. No a tak ty jsi měla oboje, že jo? Já jsem neměla úplně oboje. Úplně, ne, jako úplně takhle to nebylo. Já si pamatuju z dětství, jo, tady nějaký záblesky, takže prostě ano, vím, že... byly to záblesky, ale já vím, že nebylo to nic hezkýho, ale vím, že ten dotyčnej se bál mýho táty, takže úplně jakoby k tomu krajnímu nedošlo, ale to psychický bylo jako hodně velký. A hlavně, já jsem vždycky sama říkala, že nechápu ty ženský, který právě se nechají být nebo se nechají nějakým způsobem manipulovat, protože jsem byla vždycky hodně silná a hodně sebevědomá, ale pak bohužel došlo k tomu, že prostě jsme šli od sebe s tím tatínkem, pak mi nevyšel jeden další vztah a já jsem byla v tu chvíli hrozně zranitelná a jako máma jsem nechtěla neustále jako měnit ty partnery, chtěla jsem vždycky pro tebe tu klasickou rodinu, maminka, tatínek, dítě, ideálně ještě nějaký sourozenec. To bohužel nevyšlo. Podívej se, jak dneska by to mohla být velká rodinka. To bohužel nevyšlo a takže vlastně jsem se nechala tenkrát, jak říkám, jediný toxický vztah, bylo to jedinkrát, kdy jsem dala na ty hezký řečičky, protože jsem byla extrémně zraněná, ublížená. Nechápala jsem vlastně, proč k tomu rozpadu toho druhého vztahu vůbec došlo, protože ani s tvým tatínkem, ani tady jsme se nehádali, jak už jsem zmiňovala v předchozích dílech, tak se hrozně nerada hádám. Vlastně bylo všechno hezký a prostě to nevyšlo a proto jsem měla ten velký otazník v té hlavě a chtěla jsem jako dokázat, že jako prostě jsem ta hezká, ta, která stojí tomu chlapovi za to, takže jsem dala na ty hezký řeči a vůbec jsem nepozorovala, jak strašně se mnou ten člověk manipuloval a já, sebevědomý člověk, který měl kolem sebe vždycky spoustu přátel, tak jsem najednou se ocitla úplně bez přátel, ale jakože úplně, že všechny ode mě odstřihnul. Já to měla stejně, no. A přestože to trvalo jenom rok a 3/4, tak vlastně jsem se potom tadyhle z toho psychického teroru dostávala 5 let. 5 let mi to trvalo, než jsem začala být taksi normální. Ne, tak normální jsi byla, že jo, ale jak... A ty jsi to prožívala jak? No, tak ty to víš moc dobře, že jo, jako já to vím, ale naše posluchačky to neví. Poprvé, když jsem dostala tu ránu, což jako moje první zkušenost, že jo, ještě jsme spolu byli fakt jako dlouho, mě to položilo úplně, jak se říká, na lopatky. A to jsem měla hodně velký problém se sezbírat. Myslela jsem přesně, že mi skončil celý svět, že už se z toho nikdy nevylížu, že už nikdy nebudu tak jako dřív, jenže teďka, když se zpětně ohlídnu, tak si říkám, ty vado, zaplať pán Bůh za ty dary prostě, jako, což mě vlastně přivádí i k tomu, já se pak třeba vrátím k tomu, jak jsem se z toho, tady jsem si lízala rány, všechno a to, ale to je ten paradox, viď, že oni se chovají, jako svině. A oni jsou ještě ti, kteří ti pak jako ublíží i tím stylem, že nejenom, že tě deptají prostě, ale že tě třeba i podvádí potom s jinýma ženskýma. A to je úplně jako nepochopitelný. Že ono nestačí jenom to, že tě tady takhle jako zadupe doma, ale on tě zraní i takhle jako by z té druhé strany. Jo, že to je pak jako hrozně těžký. A vlastně i dneska, jak jsme se bavili, když jsme se měli do studia a ty na mě vždycky koukáš skepticky, že nevěřím chlapům, ale podívej se, že prostě tady máme krásný pár, který i vlastně já v tom vztahu jsem vypadala předtím idylicky. No já jsem v tom vztahu vypadala přesně idylicky. Tak. Všechno to vypadá sluncem zalitý, což teda tady v tom vztahu, o kterém jsme se bavili ráno, nic takového nebylo, jako toxického, tam jako by proběhla v uvozovkách jenom ta nevěra, ale
No, teď mi vypadla myšlenka, ale prostě nevím, mě to hlava nepopírá, tohleto, to je úplně šílený. No, je to tak, no. Je to, já třeba mám pocit, pokud se to týká jenom toho podvádění, že vlastně ta ženská trpí tím, že jí ten chlap nevěrnej, přestože v tom vztahu zdánlivě jako všechno funguje, tak když to takhle pozoruju, tak to dělají většinou chlapy, který potřebují mít takovej ten permanentní pocit absolutní zamilovanosti a milovanosti. A taky už jsem možná to někdy zmiňovala, prostě ten vztah se mění, vyvíjí se, je strašně moc druhů lásky, je láska k dítěti, je láska k partnerovi, je láska k rodičům a tak dále a zrovna tak se vyvíjí i ta jedna láska v tom vztahu. A na začátku je to všechno sluncem zalitý, pak samozřejmě přijdou nějaký problémy, které je potřeba řešit v tom běžném životě. A už tam není jenom to růžový. A někteří ty chlapy prostě mají pocit, že jakmile ta ženská prostě má stres v práci nebo kolem dětí, nebo prostě, já nevím, ve škole a tak dále, a nedává mu tu plnou pozornost a ne vždycky je úplně jako občas mu třeba odsekne, nebo prostě je unavená, nebo cokoliv. Tak oni si to hned hrozně berou a hledají to někde jinde, kde prostě se na ně bude zase ta ženská dívat jako na obrázek, ale nedochází jim, že i tam to po nějakém čase jako opadne a bude to zase jiný. A mě těch chlapů fakt vlastně jako hrozně líto, protože to jsou věční hledači štěstí a nikdy ho nenajdou. No. Protože to permanentní štěstí bez jediného mráčku prostě o tom život není. A naopak třeba za mě je skvělý, když někdo překoná ty silný překážky, ty bouřky v tom vztahu, tak si myslím, že když tohle to překoná, tak zase přijde jiná vlna a je třeba ještě mnohem silnější. Je tam ještě větší to pouto. Jo, vídáme to, ty to moc dobře víš, často u těch rodin, kde jsou třeba těžce nemocní děti, že ty chlapy to nedávají, že často odchází od těch rodin, protože cítí tu bezmoc, že nemůžou pomoct. Ale ty rodiny, který to jako překonají, který to zvládnou, tak je to pouto potom jako obrovský a to jsou pro mě chlapy s velkým Ch. To určitě, no. Já musím říct, že teda potom, čím jsem si jako prošla, což tady zní, jako kdybych tady měla odžito minimálně 60 let na tomhle světě. Ne, mně se to vyšlo všecko asi tak, no, nevím, do 6. A že vlastně, když jsem tohleto byla schopná rozlousknout, v čem ten problém jako tkví, tak když se mi to stalo znova a nechala jsem se napálit, tak bylo jednodušší od toho člověka odejít. Víš, že si vlastně v hlavě řekneš, ty ale teď on je vlastně chudák. On neví, co to je mít někoho rád, on neví, co to je, že ti záleží třeba na tom druhém člověku. On je emocionálně plochý člověk za mě. Jo, takže vlastně jako naštve tě to, že jo, ale není to, že by si v něm úplně, nebo takhle v něm, že by v tobě zůstala zášť vyloženě. Že, jako, nevím, asi jsem dost inteligentní na to, abych to pochopila, je mi ho líto. V pořádku. Ale on to nikdy nepochopí, no. Ne, no, tam to nedojde, prostě tam chybí to kolečko právě jedno, no. Takovýhle typ toho člověka. No a co tobě třeba pomohlo, když teda jako došlo k tomu nějakému prozření, zaroucení, nevím co. Jak ty jsi se s tím poprala? Jako co ti pomohlo? Protože v první chvíli člověk asi cítí hroznou beznaděj. No, jako tak ty víš, že já jsem blázen trošku, já jsem extremista. No, takže trošku. Hodně. Ona vlastně přijela kamarádka, že jo, která vystudovala psychologii a já jsem jí zavolala a říkám, hele, já potřebuji pomoc, ale to je právě to, co ona mi říkala, že je super, že je důležitý si sama v sobě říct, já chci tu změnu, já se chci změnit a já musím udělat ten krok. Já nemůžu čekat, že někdo přijde a řekne mi jako, že mi pomůže, anebo když mi bude chtít pomoct, ale já nebudu, tak stejně se nikam neposunu. Takže tohleto už byl ten první správný krok, kdy já jsem si prostě řekla, hele, já takhle žít nechci. A vlastně se mě ptala na to, co bych si přála. Jaký 3 přání, prostě nevím, něco úplně. A já jsem tenkrát měla, to si pamatuju, že
najít chuť k jídlu, protože já jsem jenom zvracela, to víš, jako já jsem nemohla jíst vůbec. Chtěla jsem se od srdce zasmát a chtěla jsem být šťastná z maličkostí. A já jsem v tu chvíli, jak jsem tam seděla jak hromádka neštěstí, ty víš, já jsem měla prostě na mále nedodělat školu, prostě ježišmarja. Já měla takový štěstí, že jsem ve vás měla oporu, jako jo. Ne, že bych to teďka nechtěla položit znova, jako jo, ale... Asi tak 5krát týdně. Ale chápeme se prostě. No, ale mě asi fakt pomohlo to, že já jsem se prostě zbalila během nějakého týdne vlastně, možná i míň. A na měsíc jsem odletěla pryč. Jo, ale bylo to až po delší době, protože minimálně... Jo, ale tohle to je to, co mě pomohlo. Jo, teďka se mě ptáš vlastně, kdy nastala ta změna. Tak tohle byl ten první bod určitě. Že já jsem tam měla úplně vycukaná, ta rodina nechápala, že jsem tak vychytlá. Já měla 45 kg, že kde jsou ty časy. A konečně jsem se naučila jako jíst pořádně. Jsem našla tu chuť k jídlu. Prosím vás, odletěla jsem do Itálie. Jo, takže... Ano, a vrátila se 12 kg plus za měsíc. Ano, a já byla nejštěstnější člověk na světě. A mně to bylo jedno, to je právě to, že já jsem tady viděla ty faldy, já jsem v životě tolik neměla a já, ježiš, to je super. Prostě jo, že jsem se úplně cítila jako šťavnatá, úplně jako... Za to teď zase, musím zhubnout. No, ne, tak teďka spíš jako tvaruju, ale jo, já jsem si říkala, to je bomba, prostě teď mě to přetejkalo. V pořádku, tvaruj. Ne, ale jako podle mě je důležitý, aby ta baba se prostě cítila dobře v tom svém těle. A tam právě, jak jsem potkávala ty různý jako lidi na té svý cestě, že třeba jsme se zase dozvíš tady. Ježišmarja. Vlastně my jsme dostali ve 4 ráno nápad s jednou holkou, co jsme se tam seznámili vlastně s Lený, že jo, že nasedneme prostě k cizímu chlapovi do auta a nedělejte to a že se pojedeme podívat na východ slunce. Ten ostrov dokola, že já jsem byla na ostrově, byl projetej kolem dokola v autě za 30 minut, jako jo, tam fakt není nic. Samozřejmě ty znáš všechny možný varianty, jak bych mohla umřít. No, nicméně jsme vyjeli na kopec a teď jsme tam viděli ty červánky a to bylo tak krásný. A první, co uděláš? Co bys udělala, když vidíš krásný červánky? Co bys první udělala v tu chvíli? No, tak nejdřív bych na ně čuměla, pak bych si asi vyfotila na památku. No, přesně tak. A já jsem to udělala. A ten Ital za mnou přišel jenom ze zádu, takhle mi dal ruku na rameno. Říkal, polož to a jenom buď. A já jsem v tu chvíli začala tak strašně brečet, jako ze mě se to tak začalo plavit ven. Taký múdrý Ital. Taky múdrý. Sice nebol taky pekný, hej, ale on pracoval v pekárně. Jo. Na šířku. Taky, ale dělal v pekárně a dělal fakt jako dobrý. Ale to bylo hezký. Jo, a tohle to fakt, jako víš, to tak začalo jako hladit úplně tu duši a to si myslím, že je jako důležitý, no. Ale chtít na sobě pracovat, každému funguje něco jiného. Mně fungovalo tohle. Ale je to těžký, jako ve chvíli, kdy jsem tě našla úplně zhroucenou, v životě jsem tě neviděla takhle nešťastnou. Tak jako i pro mě, jako pro mámu, samozřejmě v tu chvíli člověk chce s tebou zatřást a říct, prosím tě, vyser se na něj, jo, zapomeň ho, zasloužíš si něco mnohem lepšího. Tak prostě jsem věděla, že tohle to jako nemůžu. A jako dvě věty mi zůstanou navždy v hlavě. Ani je tady nebudu říkat, jako já jsem cítila, jak jsi nešťastná úplně do morku kosti. To jsem řekla já. Ne, ty 2 věty, které jsi mi řekla, které nechci ani říkat teďko tady, prostě to mám v sobě. Ne, byla jsi strašně nešťastná. A tak jako máma člověk jako fakt přemýšlí. A tak to klidně řekni, ať zase třeba maminky, tady jiný, jestli třeba tohle řeší se svým dcerama. No prostě si mi řekla, že nechceš žít. Aha. Jo, to prostě pro mě bylo úplně... To je ta závislost, no, to je to, že ti ten svět celý spadne. Předtím si vlastně ještě řekla, si plakala, říkala si maminko, já jsem tak strašně nešťastná, ale to bylo tak jako, jak si u toho brečela a já o tom nemůžu ani mluvit, protože se mi chce brečet. Mami, podívej, jsi šťastná. A bylo to pro mě hrozně jako těžký a vypiplat tě opravdu jakoby z té hrobátky toho neštěstí. Člověk neví, co má v tu chvíli říct, protože speciálně ty, jak jsi kozoroch zabedněnej, že jo, tak ty si jedeš prostě jenom to svoje a nechceš nic vidět, slyšet. Teď si fakt jenom zvracela, vůbec si nejedla, ty si vlastně ani nepila. A když jsem do tebe dostala půl hrníčku čaje za den, který si nevyzvracela, tak jsem si říkala, aha, mám vyhráno.
A trvalo to fakt asi 14 dnů tenhle ten stav. Ty víš, že jsem tě nenechala na minutu samotnou. Všechny prášky, všechno jsem doma zabavila. A fakt jsem se od tebe nehnula. A je to pro rodiče nebo pro ty nejbližší hrozně těžký. Ale jsem strašně ráda, že jsi přišla na to, že opravdu to tak je, že ten chlap prostě není ten středobod toho světa, nebo ten partner, to už je jedno, v obráceně zase, kdyby to bylo pro toho chlapa ta ženská. A není důležitý v tuhletu chvíli mít rád toho druhýho, ale hlavně musíš mít ráda sama sebe. Mm-hmm. A to je to nejdůležitější. A pak může člověk i tu lásku rozdávat. To si řekla hrozně hezky, no, je to tak. No, si utřu tu slzu, protože... Jestli jako... právě tímhletím, teďka co říkáš, tak jsi mi připomněla i vlastně to, co mi říkala ta kamarádka, že ona mi říká, představ si židli, jo? A každá ta noha je nějaký prostě ten základní bod. Ona to říkala víc chytře, jo? Já to tak jako tady levím z paty teďka. To jsou ty základní pilíři prostě, který tě dělají šťastnou. Ona říká, když prostě, i kdyby to byla jedna z těch nohou, což u mě to určitě, tak byly v tu chvíli asi 3 nohy, si myslím. Jo. Když na tom staví svoje štěstí a teď to zmizí, co se stane s tou židlí? Spadne, zničí se, že jo, prostě jako nebude ti držet, nebude to fungovat. No třeba ještě jo. Jo, tak si na ní sedni. No, ale tak jako, aby to bylo funkční, že jo. Já odhledám to pozitivní na věci. Jo, já vím, ty jsi takový optimista tady. No, jo, ale to je přesně jakoby to, co jsi řekla, že a souhlasím s tím, že člověk musí mít nejprve rád sám sebe, aby potom dokázal být šťastný i v tom vztahu. A já vím, že já prostě předtím, jak jsem z té školy skočila tady hnedka do tohodle a vlastně z té školy jsem ani pořádně nebyla jako v uvozovkách vyléčená nebo srovnaná, prostě neměla jsem se ráda, že když pořád posloucháš jakoby nějakou kritiku nehezkou, která ani není objektivní prostě, tak jasně, že tam do toho skočíš. Nebo já jsem v tu chvíli si říkala, teď já můžu být vlastně ráda, že mám někoho, jako je on. A to je nesmysl, největší nesmysl. A já jsem hrozně ráda, a já ani nevím, jestli jsem ti to řekla někdy, ale já jsem hrozně ráda, že jsi tam tenkrát pro mě byla, protože kdyby jsi mě nevzala domů, tak já fakt nevím, co bych dělala. Já jsem fakt v tu chvíli, a to si myslím, že to udělalo ten velký boom, vlastně, kdy i nám se ty vztahy celkově začaly hrozně jako rovnat, že já jsem viděla, jakou oporou tam pro mě seš. Že i po tom, co jsme se štěkali prostě v tom mým pitomém období a ten vztah v tom dělal taky hodně, proč jsme na sebe furt byli takhle jak na nože, tak já jsem si fakt jako uvědomila, že já tě nemít, tak já jsem fakt s proměnutím jako v prdeli, jakože to, nevím, ani jsem ti za to asi pořádně nikdy nepoděkovala a tak ti tady za to tady děkuju veřejně především. Ne, o to tady nejde, děkuju. Ale já možná zase dostanu vynadáno od Denisky, v uvozovkách vynadáno, že odskakuju od tématu, ale tím, jak jsi vlastně naznačila, že po té škole, kde vlastně probíhala nějaká ta kritika a tak dále, tak zase se vrátím právě k tomu školskému systému tady, že opravdu spousta těch učitelů, proto já jim říkám učitelé a ne pedagogové. Pro mě pedagog je někdo, ke komu vzlížím a vážím si ho se vším všudy. Někdo, kdo by měl být vzorem. A já jsem třeba měla ve svém životě ohromný štěstí, že na každém stupni školy, a ať už to bylo i potom třeba při studiu a podobně, že jsem opravdu vždycky aspoň jednoho toho pedagoga měla. A on si málo kdo uvědomí, přesně tohleto, že vám vlastně do toho života něco dávají. A jestliže vás na konzervatoři taneční vychovávají stylem... A nejenom taneční. Nejenom taneční. Vychovávají stylem, že seš blbá, že nic neumíš, že seš úplný, když to řeknu na plnou pusu, že seš úplný hovno, jo. Tak jak potom má ten člověk jít do nějakého vztahu? Zdravě. Se zdravým sebevědomím, aby si vážil sám sebe a pokud vidí, že něco neběží tak, jak má, aby měl tu sílu odejít se vztyčenou hlavou a nenamlouval si, to je jenom moje vina, za to můžu já, kdybych já nebyla taková, tak se třeba tohle to neděje.
Jo? A to je strašně důležitý bod, který vlastně nás jako provádí už od dětství. Vím, že si i ve školce narazila na jednu učitelku, která prostě, když si plakala, tak tě zvedla a řekla ti, místo aby tě jako nějakým způsobem utěšila, tak ti řekla, podívej se na sebe, jak jsi ošklivá, když brečíš. A nebo mě zamykala do sklepa. No a tak vlastně to měl člověk na té konzervatoři, kde vám bylo taky 12 let a víc, jo, a vlastně se to táhlo celý ty roky, tak je tohle to těžký, takže pokud nás poslouchá někdo, kdo učí, tak pokud máte... Nebuďte debilní, prosím. Ne, prostě mějte tohleto na paměti, že vlastně... Se otiskujeme do dětí, já říkám přesně vždycky. Přesně tak a ponesou si to třeba možná někdy i celý život. Jo, takže jsme vlastně potom pracovali tady na tom a nakonec se to podařilo. No. Kdy ty vlastně, nebo to by mě zajímalo, je něco z toho jakoby toxického vztahu, co ti ten člověk třeba řekl a v tobě to hrozně dlouho jako leželo a trvalo ti, než jsi byla schopná to jakoby zpracovat a říct si, že to tak není třeba? No, jako on mě taky neustále jako ponižoval, jo, prostě já jsem byla, furt mi nadával, že jsem debilní a takovýhle věci a tam to bylo takový jako schizofrenický, že taky já jsem zjistila, jako, že on mě podvádí, úplně na konci, jo, no. a ne s jednou, jako, a když jsem potom zjistila, jako s kým vším, jako to bylo fuj, úplně, jo, tak on byl třeba, on mě opravdu dostával do situací, kdy už člověk si řekne, tak jako asi fakt jsem blázen nebo budu blázen, protože třeba úplně stupidní příklad, on mě podváděl, já jsem tohle nikdy žádnému partnerovi nedělala, ale on mě furt podezříval, že já ho podvádím. Jo, samozřejmě, když jsem na ty nevěry přišla, tak jsem si říkala, aha, podle sebe soudím tebe. Jo, ale do té doby jsem to nevěděla, ani by mě to nenapadlo, nepodezřívala jsem ho. Já jsem byla opravdu přesvědčená, že jak tvůj tatínek, tak i potom ten další vztah, že prostě jsme si tohle navzájem nedělali. A on třeba, když jsem šla uklízet, úplně stupidní, a to jsem za sebe dostávala opravdu skoro rok, že jsem šla třeba převlíknout v ložnici peřiny, povlečení, a když byl doma, tak na mě křičel, že to jdu jakoby povlíknout, protože on musí pracovně někam odjet a já ho budu podvádět v tom čerstvě povlečeným. No tak přece si to tam nenecháš po něm, že jo? No, to vyměníš. Ale když jsem jako teda příště převlíkla ty peřiny ve chvíli, kdy nebyl on doma, tak mi stropil strašnou scénu, že jsem ho podváděla a proto jsem to převlíkla, že jo. Takže já už jsem byla v takovém schizofrenním vztahu, nebo stavu, ne vztahu, ale no vztahu i stavu. A dokud se nevyléčila, tak nepovlíká dodnes. Že jsem nevěděla, jako kdy teda to vlastně můžu udělat, aniž by to jako vyvolalo nějakou scénu. A opravdu třeba půl roku potom, co už jsem byla od něj, tak jsem šla převlíkat peřiny a teď se najednou úplně, do dneška si vybavuji, jak jsem chtěla natřást tu peřinu do toho povlaku a jak jsem stuhla. A v tu chvíli a teď já vlastně už můžu a teď jsem si to tam začala. Jo, strašně dlouho některé tyhle ty věci jako zůstávaly. A říkám, já jsem si vůbec nevšimla, jak on ode mě všechny odstřihnul. Já vždycky nenápadně a tohle je blbec a tenhle je takovej a ta je taková a maková. Pak mi samozřejmě kontroloval telefon, tím, že ten telefon byl jakoby můj už před tím vztahem a říkám, tak... A měl strach z toho mýho táty, tak si nedovolili, protože já jsem se pak dozvěděla, že jeho bejvalce třeba ten telefon zabavil na měsíc. Jo. A mě kontroloval mobil a teď se podíval, kdo mi volal, komu jsem volala já. A jednou se mi ozval, fakt jsem toho kamaráda neslyšela třeba 3,5 roku a jen tak mi zavolal, protože jsme byli výborní kamarádi, já jsem vždycky byla obklopená lidma a on mi najednou zavolal a říká, hele, jak se máš a co děláš a to, tak jsme si chvíli povídali a teď jsme dotelefonovali a já jsem se říkala, no jo, ale on když přijde a podívá se mi do toho mobilu, tak tam uvidí to jméno, že jo. Takže to bylo přijatý. Takže jsem to vymazala, jo, ten hovor. No jo, jenže já jsem vůbec nevěděla, nebo prostě, že ty tam máš, tam bylo nějak, já nevím, 20, zůstávalo tam 20 volaných čísel, 10 přijatých a 10 zmeškaných hovorů, nebo něco takového. Prostě byl tam určitý počet jakoby těch hovorů. A teď on přišel a teď mi sjel ten telefon a říká, tady je jenom 9 přijatých hovorů. Kdo ti volal? Jo, a už to jelo.
A teď, jo, vlastně a v tu chvíli samozřejmě, že se to blbě vysvětluje, že si mohl myslet, ale já jsem to vlastně udělala jenom z toho důvodu, že jsem nechtěla, aby vůbec k těmhletěm diskuzím jakoby docházelo a najednou opravdu jsem potom zjistila, že on mě odstřihnul úplně od všech lidí. Jo, takže a vlastně ukončila jsem to, našla jsem sílu ve chvíli. Já vím, že je to holky těžký, když něco takového se děje, odejít. Ale já jsem vždycky jednala tak, abych věděla, že se dokážu postarat o sebe i o tebe, abych právě v něčem takovým nebyla. To jsem se právě chtěla zeptat vlastně, jak jsi to udělala, že jsi odešla, no? No, tak já myslím, že si to i docela dobře vybavuješ, protože já nevím, ty jsi si hrála, on měl, nebo má dceru, se kterou jste si hráli a měli jste se rádi, akorát, že ona tím, jak byla o něco mladší, tak tě furt hrozně jako kopírovala a napodobovala a vždycky, když si něco dělala ty, tak ona to 1:1 chtěla skopírovat a ty si vzala tenkrát deku, dala si ji na trávu a vzala si panenku a chtěla si s ní hrát a přišla ta jeho dcera a začala ti tu panenku brát a ty si prostě nechtěla dát, protože ona si ji nevšímala jakou dobu a ty si s ní hrála a ona začala křičet, brečet, že jí to nechceš dát a on vylítnul a chytnul tě a plesknul tě přes zadek. Jako nebylo to nic hroznýho, jako jo, je to takové, jako když třeba děti zlobí, nemá se to, ty víš, že jsem tě nikdy nebyla, ale nebylo to nic, jako že by tě zbil, to ježiš, to by ho zabila na místě asi, ale plesknul tě přes zadek a v tu chvíli to, že byl hnusnej na mě a dovoloval si nevím co, tak to mi nevadilo, ale tohle to prostě jako pro mě bylo přes čáru. Jak je možný, že ti to nevadilo, že se takhle choval k tobě? Mě to samozřejmě vadilo, jenže tam bylo furt takový to, ježišmarja, tak teď jsme spolu teprve 1,5 roku, já nemůžu zase už měnit toho partnera. No ale kam by to rostlo? Vezmi si, že nevím, já si ty věci taky jako pamatuju, co se ti děli. Jo, že v momentě, kdy tam je to dítě, tak samozřejmě jakoby je to těžký, nechceš přesně měnit toho partnera, já tomu naprosto rozumím, ale vlastně přijde, že v tuhletu chvíli si třeba ty lidi jako neuvědomujou. Já vím, že ty jsi prostě jednala, jak nejlíp si dovedla v tu chvíli, jo, každý se nějak jako snažíme, ale aniž ty jsi to taky zjistila jako mnohem víc zpětně, až když jsem byla velká, tak jsem ti to vlastně teprve řekla, že to dítě to vidí. Ono si to všímá v momentech, kdy vy vůbec jako nemáte ponětí. Ano, to je právě ten bod, že já jsem se snažila, když už něco bylo, tak vždycky to jakoby od tebe odslonit. A já jsem doufala, že o tom právě nevíš. No. A ve chvíli, kdy my jsme od něj odjížděli a ty jsi se cítila v bezpečí, protože nás vyzvedla kamarádka kde on opravdu byl podělaný strachy z jejího manžela a oni tebe milovali a ty si se ještě ujistila v autě a říkala si, ale já nechci jmenovat tady, že a říkám, ale vidíš, že ho zbije a vidíš, že nás nedáš a on když viděl přijíždět to auto, který pro nás přijelo, tak byl úplně podělaný, vyběhl na tu terasu a všechno dobrý, že jo, všechno je v pořádku a tak vlastně v tom autě to z tebe začalo padat a já jsem úplně byla zděšená, co všechno ty si zaregistrovala. Já kdybych tohleto věděla, jo, tak bych asi odešla dřív, ale já opravdu jsem chtěla chránit i tebe a hlavně tam probíhaly právě mezi jeho bývalou ženou a jim nějaký spory, ještě i soudní a právě co se týkalo toho dítěte. A já jsem si vždycky říkala, on má teďko nervy, jo, ono až vyhraje tohleto stání, tak to bude lepší. A furt si to člověk takhle jako omlouvá a furt hrozně doufá a přesně vybaví si vždycky ty hezký chvíle. Jo. To, co bylo hezký. Holky, buďme realistky. Prostě jestliže tam nastanou takovýhle hnusný chvíle, nebude to lepší. Nebude, promiň, že to řeknu, vyserte se na to. Fakt to nemá vůbec. I já bezdětná prostě není dobrý to trpět. I mamča, když měla mě, není dobrý to trpět. No, ale zrovna tak my to tady teďko řekneme a stejně spousta lidí tu sílu nenajde a bude doufat dál a je to taky v pořádku. Každý se musí dojít právě do toho stádia, kdy si řekne, OK, teď to utnu, ale v žádném případě opravdu by tam nikdy nemělo probíhat nějaký jako velký násilí nebo už vůbec nenásilí na dětech. To určitě. To prostě je fakt konečná. A i když... Je to psychický prostě. Je. A ono
dneska té pomoci je strašně moc. Jo. Já jsem chtěla říct právě, jsem si vzpomněla, na mě to vyskočilo na Instagramu, mám pocit, úplně náhodou a říkala jsem si, škoda, že jsem o tom nevěděla dřív, ale já mám pocit, že to snad tenkrát ani ještě nebylo, že je teďka nově linka, právě kam můžou volat ženy, když se potýkají s nějakým tímhletím typem jakoby domácího násilí. Tak já vím, že existuje ten bílý kruh bezpečí. Ne, tohle to je vyloženě, jako máš prostě linku důvěry třeba, nebo linku, co to je, bezpečí? No, tak udělali linku přesně tady jakoby pro tenhle ten jakoby tip, takže jestli s tím něco máte dočinění, moc. Tak hledejte určitě. A hlavně je asi důležitý říct, což jsem zjistila sama na vlastní kůži díky tobě, nikdy na tyhle ty problémy nejste sami. No, nejste opravdu. I kdybyste měli napsat nám, tak nejste. Přesně. I když vám ty hajzlové budou říkat, že nejste na to sami prostě. No, oni právě se snaží vás takhle jakoby odstřihnout, aby prostě měli nad vámi tu moc. Mm-hmm. Jo. A to prostě nedopusťte a říkám vždycky buď ta rodina, nebo ty kamarádky, někdy je to i úplně cizí člověk, jo. Já věřím tomu, kdyby se cokoliv dělo hroznýho a oslovili byste někoho v supermarketu. Vím, že existuje i spousta aplikací, ale prosím vás, jako takhle hrozný to u nás nebylo, jo, že by nás někdo mlátil hlava nehlava, to v žádném případě. To ne, ale vím, že nás posloucháte takhle různě a vím, že i existuje nějaká aplikace, která se tváří jako, že si nakupujete kosmetiku, protože přesně jak vám někdo kontroluje ten mobil. Vím, že to určitě bylo na Slovensku a mám pocit, že je něco takového už i v Česku, když tak to můžeme zkusit zjistit. A právě tím, jak vám ten chlap různě projíždí ty mobily a viděl by tam prostě nějaký chaty a podobně, tak tohle to je aplikace, kde to vypadá, že se nakupuje a mám pocit, že v zahraničí to bylo i nějak jako, že to bylo zamaskované jako počasí, že se koukáš na předpověď počasí. No já vím, že si můžeš změnit ikonky, jakoby, a tam se dá jakoby komunikovat a jste právě propojený s nějakou takovouhle jako linkou bezpečí. A mají to chytře udělaný, že tam jsou takový jako právě i kdyby vám to otevřel a viděl tam tu komunikaci, tak je to takový jako zaheslovaný, že třeba vám napíšou a potřebujete ten nákup urgentně a to znamená, že je tam velký nebezpečí, že třeba tam mají poslat policii a tak dále, že jsou tam takovýhle v uvozovkách šifry. Stačí Českou poštou, to někdy dojde. Že jsou tam v uvozovkách takovýhle jako šifry, aby ten agresor třeba i nepoznal, jako, super, že s někým komunikujete. Je to úplně skvělá věc. Neznám. No, úplně skvělá věc, takže tak, no. Takže když se odkážou na Česko, tak se ví, že to tak nepospíchá. Asi tak. No a ty tady máš ještě bodíky vlastně, jak třeba poznat ten toxický vztah. Já tady jsem se zeptala strejdy Google, tak chytrá nejsem, že jo. Ale prosím a nechci si ani na to hrát. Je tady 7 varovných signálů, že žijete v toxickém vztahu. Tak za prvý, ať se děje cokoliv, vždy je něco špatně. To je taková ta klasika, že třeba, já nevím, doma uvaříte něco dobrýho a jemu se nelíbí, když tam stojíte bůh ví jak dlouho, že ty knedlíky nejsou domácí, nebo že jsou tvrdý a podobně. A ten talíř ani ten citron není domácí. Jo, takže prostě vždycky, když si ten člověk jako něco najde, vy máte z něčeho radost a on vám to pokaždý jako schodí, tak už tohle to není dobrý. Prostě hledejte si člověka, který je s vámi na jedné vlně. A já jsem jednou jako holka mladá četla hrozně hezkou věc a do dneška si ji pamatuju. Že pokud si hledáte v partnera, měl by to být člověk, který se na vás dokáže naladit a poznat vaše nálady. To znamená, že pokud vy zrovna jste třeba na dně, tak on nepřijde a nebude to schazovat a dělat si z toho legraci. Mm-hmm. Jo? A v obráceně zase, když vy jste třeba veselá, tak on vám to bude takhle schazovat a kazit. Že to je jako hrozně důležitá. A fakt jsem tohleto pozorovala a sedělo mi to vždycky k těm lidem. Jo, takže to je první věc. Když se v tom vztahu cítíte nejistě a nesebevědomě, o tom už jsme se samozřejmě bavili, to je druhý bod. Za třetí, když jste jeho služka, to taky není jako... No, to jsem taky měla. Tohle to už máme jako dávno za sebou. Dneska, ano, dřív kdysi, když chodil ten chlap vydělávat a ta žena byla doma s dětma, tak je jasně jako, že uklízela a podobně.
Ale dneska už chodí do práce jak ten muž, tak ta žena, takže si myslím, že i tyhle ty domácí práce a podobně, vaření a tak dále, mělo by to jít na půl, měli by si lidi vzájemně pomáhat. Chápu, že jeden prostě, třeba já nerada luxuju, protože nesnáším ten randál z toho, tak u nás teda je hodnej fanoušek a v luxu je fanoušek a já zase třeba ráda žehlím, tak žehlím úplně všechno. Všichni nadávají, že jsem blázen. A třeba když je ta žena v domácnosti, že nepracuje, tak je jasný, že se o tu domácnost postará, ale ten chlap si toho váží, jako pochválí třeba, jo, ale nebo něco. Zrovna tak může taky pomoct. To jo, ale pokud to mají nastavený tak, že prostě vydělává jeden a druhý třeba zůstane doma, stará se o to všechno, můžou to mít takhle nastavený, je to vždycky na těch dvou, ale musí to být s respektem. Potom, když vás neustále kontroluje, to je další bod, ať už jsou to prostě s kým si telefonovala, kde jsi byla, proč jsi tam byla tak dlouho, ukaž mi nákupní lístek, co jsi nakoupila, za kolik jsi nakoupila, jo, už tím to začíná. Prostě říkám, toxický vztah není jenom o tom, že vás třeba někdo bije a ubližuje vám, ale ve chvíli, kdy se jakoby stáhnete, kdy vám něco vadí, tak už tohle to není zdravý, přesně tak. Když se sama cítíte šťastná a s ním jste nesvá, přesně když furt se v takovém tom pozoru, jako jo, třeba. To jsem ale vlastně měla teďka, jak jsi to řekla. No, teď, jak jsi to řekla, mě to nikdy co zase přijde, jako kvůli čemu, já jsem třeba v tom vztahu, jsem se chtěla na něco zeptat a přemýšlela jsem, když ten dotaz položím, co z toho vznikne, co on z toho udělá, co by se mu mohlo na tom dotazu jako nelíbit, protože jednou jsem fakt zažila úplně stupidní hádku a 3 dny se mnou potom nemluvil a fakt mě tím jako tejral, jenom protože jsem se zeptala, kolik bylo té holčičce, když se rozváděl s tou manželkou. Úplně vlastně nevinná otázka, jenom jsem se zeptala a prostě jsem si vyslechla, že jsem úplně debilní, když se na tohle ptám a proč se na to ptám a já jsem říkala, nevím, jenom mě ta otázka prostě napadlo, zajímalo mě, ale proč? A já říkám, nevím, zapomeň na to, ne, prostě 3 dny hádka, nemluvil se mnou a tak dále, takže jo, jakmile už člověk přemýšlí, ježišmarja, teď jsem udělala tohleto a jo, třeba se mu to nebude líbit, tak to taky není dobrý. Lže vám, jo, samozřejmě, on má o vás maximální přehled a vy vůbec nevíte o ničem. Já jsem taky nevěděla, v životě jsem mu nevlezla do mobilu, nevěděla jsem, že si tam píše s těma frajerkama a podobně. No a takovej hodně varovnej bod poslední je, když už vaše blízké okolí projevuje ty obavy. Jo, tak tam byste opravdu asi měli zbystřit. Pozornit, No, přesně tak. To určitě, No ale nebudeme dneska smutní, prostě, jak se říká, všechno zlé je pro něco dobré, všim se učíme. Je to tak. Já jsem si připravila tady ještě takový krátký z toho Disneyho, jak jsme se bavili včera. Jo, protože na mě to zase vyskočilo někde, samozřejmě Denise zkoukala po sociálních sítích a mě to hrozně jako pobavilo, jak v dnešní době fakt jako hledáme problémy, mi přijde ve všem. I třeba přesně v těch, přesně, i třeba jako ve filmech česká kinematografie, kdy se teďka jako řeší, jestli bude nahatý dítě na obrazovce nebo ne a potom se díváš na film S tebou mě baví svět a říkáš si, no tak tohle v dnešní době by absolutně jako neprošlo. Nebo prostě, jo, přitom je to úplně jako něco normálního za mě, jako že není to nic špatného, ale OK. No a právě vyskočilo na mě tohleto video a tam bylo napsané, jak vlastně Disney ukazuje na princeznách toxický vztahy se svýma partnerama. Jo? Takže holčičky, jestli jste si přáli dopadnout jako princezny, tak si to vlastně nepřejte teďka, tím vám chci říct evidentně. Jo? A mám tady kolik? 1, 2, 3, 4 zástupce. Jo, 4 zástupce. A první tady máme Ariel. Jo, znáš příběh s Ariel? Ano. Jo, tam vlastně ona, jo, si celá kompletně změnila jen proto, aby zapadla do jeho světa. Že ona dala svůj hlas, aby mohla mít nohy a mohla být prostě s tím princem a nechala celou vodní říši někde tam. Což teda musím říct, že já jsem taky hodně často dělala, že jsem se snažila jako přizpůsobit tomu člověku a je to špatně, protože prostě pak ztrácí člověk tu svoji identitu a už bych to nedovolila. A vlastně je to identita, pro kterou si tě ten člověk vybral. Přesně, no. Takže další tady máme Jasmínu. Jo, ta byla v Aladinovi, lítali spolu na koberci. A to je žena, který celou dobu
ten kluk lhal a ona si ho stejně vzala. Máme to tady. Máme to tady, jo, holky, takže prosím vás, bacha na to. Pak tady máme Růženku, jo. Růženka, tak ta vlastně byla, dejme tomu v nevědomí, ne v bezvědomí, v nevědomí, spala prostě dlouho. To je něco jako já. A teda musím říct, že i tohleto teda trošku se mnou bohužel pojí. A on ten pricí jako políbil. Což vlastně se může brát za sexuální obtěžování. Protože ona o tom neví a on si užívá jejího těla. Tak v dnešní době už určitě. No, ale říkám, i vlastně v mém případě to takhle taky jako proběhlo, bohužel. Nejsem, ale bohužel. Jakoby, kromě toho, že bych se píchla o trn, to ne. A potom tady mám poslední, to mám krásku, což si myslím, že je hodně takový kráska a zvíře, přesně tak. Což by hodně sedělo i na ty toxické vztahy za mě, kde ona vlastně je zamknutá ve věži a ona tady tomu zvířeti, vlastně tomu svýmu vězniteli propadne. Ona se do něj zamiluje. Takže tady máme stockholmský syndrom trošku, ale jako jo a přesně nezáleží na tom třeba, kolik jí dal knih, ale pořád je to věznitel. Což si myslím, že přesně třeba tyhle ty lidi v tom toxickém vztahu umí, že oni přesně tě zahrnujou těma dárkama, aby ti zavřeli pusu, ale potom stejně se k tobě chovají tak, jak se chovají. Takže sorry dámy, teď jsem vám zničila. Zajímavá úvaha, mě zajímala třeba ještě taková locika, že jo? Tam nevím, tam bylo asi možná, to nevím. No. A on byl taky zloděj, teda podle lociky. To byl nějaký sadomaso a hrátky, protože tam lezl potom copanů, že jo? Ale Sněhurka to je na tom úplně stejně. No. To teda měla být údajně mrtvá, nevím, tam je to ta nekrofilie, teda evidentně, jako, už jsme tady probírali ve 3. díle. Takže berme to s humorem, i když teda tohle je takový téma, že by si z toho člověk neměl dělat srandu, ale podívejte se, i mamce jsem plakala, že jsem nešťastná, teď jenom kvetu. Jo, je to tak prostě, no, v Německu je takový přísloví, možná je to i tady, ale když to přeložím. Já to zkusím přeložit, řekni to německy, pojď, řekni to. Já to řeknu dobrou česky. Ne, řekni to německy, pojď. Ne mami, pojď. Že v životě musíš políbit hodně žabáků. Ale tak to bych zvládla, abys našla prince, ne? Aby si našla toho jednoho prince, no. Řekni to v němčině, prosím. Ja, du musst in deinem Leben viele Frösche küssen, damit du den einen Prinzen findest. U toho Frösche bych se trošku jakoby zasekla, jestli by to nebylo něco jako Fischer's Fritz, Fische, ale to je jazykolam. Německý jazykolam, já teď jsem chtěla zamachrovat. Ale ne, protože to zdělo trošku jako Frische a Frösche. To je takový to čistidlo, že jo? Taky s tou žábou. Froš, ano. No a množný číslo jsou Frösche. Tak a teď jste zase o něco chytřejší. Přesně tak. U další lekce němčiny se uvidíme určitě příště. To máme takový multikulturní, multilingvní. Přesně vlastně. Tak. No. Takže nenechte si nic líbit, ať už jste kluci nebo holky ve vztahu, ve kterém nejste šťastný. Ta princezna nebo ten princ na vás stále určitě někde čeká. Nám si nevyberte tady ty adepty, co jsem vám četla, evidentně. A mějte rádi hlavně sami sebe. Ano, milujte se. Když bude mít každý rád sám sebe, tak budeme vlastně všichni milovaní. A to je pravda. To je zase moudro. Ale počkej, tím si mi vlastně připomněla taky, co jsem si uložila. Já si fakt úplně sova dneska. A tam se ptá dospělý muž holčičky, koho miluje. A ona říká, že miluje svého kamaráda Reje. A on říká, jako proč? A ona říká, že je jako na ní hodnej, že se k ní hezky chová. A pak říká, že počkej, jak to tam bylo? Kamaráda Reje, že ji obejme nějak, nevím, že se někdy prostě cítí sama, jo, teďka nevím úplně přesně tu návaznost. A on říká, a co děláš, když se cítíš sama? A ona říká, takhle se obejmu. A že vlastně ono, jenom si zkus ten pohyb, jako obejmout sama sebe. Zkusi to, nekejvej. Neznáš moje rozměry, a že to je si pak, ale že ono ti to fakt jako do takový míry jako uklidní, že to je ta sebeláska, prostě to říci, bude to dobrý. Když tam jako nemáš nikoho a já umím být třeba hodně v sobě taková zadumaná někdy až moc a není to dobře, tak to pomáhá, no. Jo. To jsi mi tak jako připomněla. A máš nás, my tě vždycky obejmeme. Já vím, teď jo. Tak jak říkala mamča, určitě se mějte rádi.
nezůstávejte v těch jako hrozných věcech. Určitě budeme rádi, když nám zase necháte nějaký komentář dole, tipy nebo zkušenosti, nebo když si tam vytvoříte prostě třeba nějakou komunitu, pojďme se všichni hromadně obejmout a pojďme se vykašlet tady na tyhle ty hrůzy. Samozřejmě, abychom vám mohli předávat naše životní moudra, tak potřebujeme, abyste nás i odbírali, abyste dokoukávali naše díly do konce, takže doufám, že tohle to uslyšíte. A abyste nám dali takhle palečky nahoru. A i kdybyste měli nějaký trápení, tak nám klidně napište na mail nebo do soukromí zprávy. Přesně prostě. Tak. A určitě nás případně můžete poslouchat i na Spotify. Fungujeme i tam. Přesně tak. Takže tak, mějte se krásně. Mějte se fanfárově. A papá na skle v příštím díle. Ahoj.